vás srdečně vítám. A je tu opět, co věštkyně zatajila s Radžlíšem. Opět si tady háčkuju. No a sám jsem zvědavý, co nám karty odhalí dnes. Kam nás vlastně pozvou, do jaké oblasti. Proč jsme se někdy nedozvěděli od věštkyně to, co jsme potřebovali. Potažmo od věštce samozřejmě, ano. Tak, co věštkyně zatajila? Snad to bude lehčí než minule. Musím říct, že my se vlastně uvidíme ještě jednou zítra. A to bude naposled pro tento rok. Takže teď by to chtělo něco lehčího. Něco lehčího, co říkáte? Něco lehčího. Předtím, než se ponoříme do ticha. Oj, nevím, proč jsem si sem nedal andílka. Jeden. Druhý, ať jste tady. Spolu s námi. Tady mám Zak Zagiela. Že anděl ticha. Abych tady ještě teď něco řekl. Co věštkyně zatajila? Tak, podíváme se na tuhle kartu. Zdá se, že se to týká lásky. Protože tady máme někoho, kdo prožil cosi hodně intenzivního, hodně ho to zasahlo. A je tam informace vlastně o tom, že věštkyně zatajila něco, s čím sama neměla vlastně žádnou zkušenost, že vlastně nemohla předat informaci, kde se necítila kovaná. Že vy jako kdybyste jí chtěli potom vyčítat, že teď to věděla, proč to neřekla, ale ona se necítila povolaná k tomu, aby vám tu věc sdělila. Tady jsme v poli lásky, tedy potřebovala by sama odžít něco v lásce, aby mohla dát ku příkladu radu. Vy jste možná čekali, že vám dá nějakou radu, ale ty rady obvykle přichází z pole zkušeností, která se pak spojuje s tou intuicí. Že intuice napoví, no, mohla by si s ním sdílet tohle, co si prožila. Ale jakmile tam ta zkušenost není, tak než aby vám dala nějakou odpověď, to vám radši nedá žádnou. Možná by se to dalo ilustrovat, kdyby to bylo v oblasti zdraví. Jo, možná by se to dalo ilustrovat tím, že těžko by vám někdo popisoval, co se ve vás děje po zdravotní stránce, když by neměl nastudovanou medicínu. Kdyby neměl přehled o těle. Jo, potřeba, já taky nedělám žádný nějaký hlubokosáhlý diagnostiky zdravotního stavu, jednak to moc nemám rád. Sám za sebe. Zase znám spoustu kolegů, kteří jsou v tom výborní. A chce se mi říct, že když tam nemám tu zkušenost, tak co tam budu něco věštit? To vás radši pošlu k tomu, kdo to umí a kdo v tom je kovaný. A stejně tak ne všichni musí mít nutně zkušenost třeba v tom, co řešíte po citový stránce. Takže vy si pak můžete říct po návštěvě té věštkyně, že byla teda jako nějaká skoupá na ty informace, že jste čekali víc, že vám řekne. Je totiž taky docela možný, že se té věštkyně nezobrazovalo. Nezobrazovalo se jí to, protože tam nemá tu zkušenost. Že vlastně to už jenom důsledek to, že si myslíte, že vám mohla říct víc. Ona nemohla třeba vidět něco.
Protože abyste něco viděli, tak to je málo. Vy potřebujete mít slovník, kterým to popíšete. Což mě odkazuje ke zkušenosti se Zenerovými kartami, protože u nich je leckdy hodně těžké něco z toho vyčíst právě proto, že vy musíte popsat jenom ty energie. Jo, z těch křížků, koleček, vlnovek. Že na nich mě nejvíc naučili takové události, jako třeba právě požár. Abych pochopil, aha, tak to byl požár, co jsem tam v těch kartách předtím cítil, viděl, jenom jsem to nedokázal pojmenovat. Tak, a tady se vrátím k té lásce. Že třeba vám neřekne nic o karmě toho vztahu, nebo že vám neřekne nic o tom, jak to mezi váma teď je. V různých rovinách se to může stát. Že vlastně s váma může tu věc probírat celou hodinu, ale na konci budete mít dojem, že něco chybí. Že i když to všechno bylo fajn, i když jste si to jako propřemýšleli, proskládali, tak stejně tam něco chybí. A ona vám to zatajila. Ne, neměla v tom zkušenost. A nebo jednoduše karmicky to neměla sdělovat, že to se taky stává, jo? Že někdy informace dostáváme teprve tehdy, když je ten správný čas, aby byly zobrazeny. No a my to pak všechno shrneme a schodíme do jednoho pytle a vlastně pak tu věštkyni obviníme z toho, že není dobrá. Ale přitom jako to s tím nemá co dělat. Jo, že to je podobný, jako když jsou takový ty oblíbený pořady jako na YouTube, filmové chyby. Jo, že vlastně se v těch pořadech lidi zaměřují na to, co je špatně ve smyslu, jak byl člověk učesaný v tomhle záběru a jak byl učesaný v jiném a jestli předtím měl rozepnutou košili a potom zapnutou, nebo jestli bylo těsto na stole nebo pod stolem. Přičemž z hlediska té filmové výroby je tohleto detail. A není to vždycky chyba skriptu třeba. Jo? Tak nějak podobně mi přijde, že to je s tou věštkyní v tom případě, že to nemusí být nutně její vina. Prostě to tak je. Možná, když bychom zůstali v poli té viny, by spíš potom byla vina to, že jste šli právě k téhle věštkyni, že jste si nevybrali jinou. Že nevím, proč jste zvolili zrovna tuhle, třeba byla levnější, nebo byla blíž, nebo byla vám srozumitelnější, nebo jste se jí tak nebáli jako ty druhý, nebo byla jenom pouze ta jediná, o které jste v tu danou chvíli věděli. Tak tam by bylo fajn prostě jenom poděkovat. No, poděkovat za to, že jsem dostal aspoň nějaké informace a třeba někdy dostanu jiný. Tady hlavně pořád lákají pozornost tyhle dvě loďky. Ta jedna velká a ta jedna malá. A chodí mi říct, že to má cosi společného s porovnáváním. Jako kdyby člověk měl chuť a tendenci pořád něco porovnávat. Kvalitu pekařů, věžců, lékařů. Ale o tom to není. O tom to není. Z toho je potřeba nějakým způsobem vystoupit. Aspoň to říká tahle karta. A teprve potom, až z toho vystoupíte, tak vlastně zasáhnete ten cíl. Není to paráda? Zasáhnout cíl, když přestanu porovnávat. No, ale jak to udělat? Kdo ví? Kdo ví? No a my se uvidíme ještě jednou zítra. Toto letí. Tak se budu na vás těšit. Mějte se krásně.